král Robert. Osmý svého jména, vládce království Aspánie a pán hradu Trojříčí se na vás, svrchovaní vládci, obracím s naléhavou výzvou. Po okolních královstvích se šíří zvěsti o přízračné ženě, doprovázené hejnem ran. Je to to, čeho jsme se obávali, příteli? Skutečně se vrátila. Když Hinovran nad krajinu zletí, to... Archiválde, já nepotřebuju poezii. It seems the marriage of Figaro has lost its carabiner. What? A moment. What happened? It's from Novak. Greta has gone back to Germany and left the theatre. Any explanation? Nothing. It just says she needed to go home. For what reason? He doesn't say. So, who will sing Carabina? Susanna Lubtek. To byl zase nápad za všechny prachy s tím deníkem. Ty vole. Čtvrt roku se zbláznili. Ale já bych chtěl za Indiánama. Putovat krajinou, poznávat místní lidi a když bude slunce hodně nízko, hledat místo, kam složit hlavu. No, nebudeme zase tolik romantický.